přivádí mě sem to, že určitě nechci, aby člověk, který na národní třídě v 89. mlátil studenty a bylo mi to úplně jedno, aby byl v čele gipsu, protože to je prostě špatně a nechceme znova 48. a tak podobně. Dneska proč jsem tady? No, protože mně připadá jedna věc, že tady asi někdo musí zmlátit někoho obuškem, aby dostal nějakou funkci. Já si neumím představit, že v dnešní době po tolika letech zase se derou komunisti k moci. Tak proto tady jsou normální lidi. A doufám, spontánní akce a doufám, že nás tady bude hodně. Proč to tady dneska? Protože se obávám o osud demokracie v České republice. Je to zajímavé, jak bratři Slováci jsou na tom vlastně stejně špatně jako my, ale nějak jsou aktivnější nebo více brání. To je můj symptomik. Jak vnímáte ten vývoj celkově? Myslím si, že musíme tomu odporovat, protože ještě nikdy se nám nestalo od listopadu 89, abychom měli premiéra, člověka, který je vlastně usvědčeným agentem státní bezpečnosti, který na sobě má trestní oznámení ze všechno možné a ještě rozkradl nějaké evropské dotace. To si myslím, že je úplná ostuda před celou Evropou. Tak dnes mě sem přivedlo to, že jsem se zúčastnil 89. a přišlo mi by, jak si nedotažili do konce, kdyby nepřišeli dneska. No protože nechci Babiše, nechci Ondráčka a nechci i Zemana, teda upřímně řečeno. Takže. Celou jedním slovem na stranost na tu situaci, která tady dneska je ve státě. Jak se tady komouši, prostě estebáci moc obsazují ministerstva, různý úřady, to je prostě, z toho se mi zvedá žaludek, proto jsem tady. Cože? Jako já to mám rozdávat, aby se podělili. Jo, dobře. Tak ještě malinko. Jo. Můžu dostat tušku, prosím? Určitě, prosím. Děkujeme. Jsem tady kvůli tomu, protože se mi nelíbí politický vývoj v této zemi za poslední roky. A zvolení pana Ondráčka je podle mě poslední kapkou. A máma snad ví, jaký máme ten? Máma to neví, ale máma přijde. Ano, ale jak to pozná, že jsme to my? To pozná. Spojíme ruce. Zakažte komouše. Už jsme tady. Česko není Rusko!
Česko není Rusko! Česko není Rusko! Česko není Rusko! Česko není Rusko! Česko není Rusko! Babiše, nechceme! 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 STB!